Dobrý den, milí diváci. Po týdnu jsou pro vás připraveny další zprávy z Veselí nad Moravou. Ulice Národních mučedníků se dočkala další etapy rekonstrukce. Silnice vedoucí k autobusovému a vlakovému nádraží je tak již nyní zcela uzavřena. Ulice se uzavřela pro všechna vozidla v pondělí 2. dubna. Zároveň bude dočasně po dobu rekonstrukce zaveden obousměrný provoz v ulici Komenského. Během tohoto provozu nebude možné v této ulici parkovat. Jedná se o úsek, který je mezi dokončenou asfaltovou vozovkou ve směru od Kauflandu po úsek autobusového nádraží, který je rovněž asfaltovým povrchem. Celý tento úsek mezi tím je dneska dlážděný kostkou žulovou a tato kostka bude nahražena tím jednotným povrchem, čili asfaltovým. Žulové kostky, včetně žulových obrubníků, budou dále použity. Například při zpevňování malometrážních ploch v minulosti se takto opravili a rozšířili chodníky na hřbitově. Součástí těchto prací bude samozřejmě i úprava chodníků a tím, že dojde ke změně trošku výškových poměrů na té komunikaci, tak i nájezdu k jednotlivým rodinným domům, které tam jsou, a obchodům. Cena díla činí 1 milion 400 tisíc korun. Tato částka byla vysoutěžena a díky tomu město ušetří 400 tisíc korun. Celá částka na opravu této exponované komunikace půjde na vrub města. V části od nádraží u restaurace Andrýsek bude upravená doprava v ulici Komenského tak, že průjezd ulicí bude obousměrný. Předpokládaná doba trvání stavebních prací, a tedy i souvisejících dopravních omezení, potrvá přibližně do poloviny května. Město Veselí nad Moravou uspořádá 11. dubna v obřadní síni městského úřadu opakované dražby 3 městských objektů. Po těchto aukcích dojde také na licitaci vytěženého dřeva ze zámeckého parku. Úderem 13. hodiny začne opakovaná dražba pavilonu služeb na Hutníku. Vyvolávací cena této nemovitosti je 1 680 000 korun. Dražební jistina činí v tomto případě 10% vyvolávací ceny objektu. Již po třetí jde také do dražby rodinný dům v hodnotě 1 350 000 korun v ulici U stadionu. Do dražby taky jde třetí objekt, kterým je bytovka na ulici Rumunská 1+1. Tady po druhé a rovněž bude dražba opakována. Dražené objekty, jako je pavilon na Hutníku, rodinný dům na stadioně i byt 1+1, budou draženy za stejné ceny, tak jak byly draženy v kole předchozím. Nově hodlá město vydražit také vytěžené dřevo z realizace projektu úpravy vegetační složky zámeckého parku. Jedná se o kulatinu, jedná se o palivové dříví a jedná se o klest, který je rozštěpkován a který bude rovněž dražen. Lze říci, že vlastně tyto tři komodity toho dřeva budou draženy jako jeden celek a vyvolávací cena činí 300 000 korun. Město do budoucna uvažuje o další dražbě. Konkrétně by se jednalo o rodinný dům číslo popisné 1050 na ulici Rozmarínova. Již druhá valná hromada během krátké doby se konala u fotbalistů FC Veselí nad Moravou. Důvodem byla volba nového předsedy i výboru klubu. Uplynulo sotva čtvrt roku od chvíle, kdy fotbalisté ve Veselí nad Moravou volili nové vedení. Předsedou se tehdy stal Libor Kaláč a místopředsedou Lubomír Reisfeld. Poněkud nečekaně se tak nyní valná hromada konala opět. Mimořádná valná hromada byla svolána z důvodu oznámené rezignace dvou členů výkonného výboru, a to prezidenta pana Kaláče a mojí osoby. Naše odstoupení, mé i pana prezidenta, v podstatě je tam určitě víc důvodů, ale hlavní souvislost je s tím, že FC Veselí nad Moravou z různých důvodů nepodalo žádost o grant. Oba dosavadní čelní představitelé klubu uznávají, že nepodání žádosti o grant bylo velkou chybou. Důvodů, proč nebyly podány, mělo být přitom víc. Ten hlavní zřejmě spočíval v jiném pohledu na financování sportu. Nejsem přesvědčen a jsem zastávám jednoznačně jiné stanovisko než vedení radnice, že na fotbal v podobě jako sezónní hry grant
nepatří, prostě to je záležitost, když už teda tak dotací, jako určitě. Grant je případná věc na pořádání turnaje, jednorázové akce, ale ne pravidelné celoroční akce, to je, ale budiš respektuju rozhodnutí městského úřadu. Valná hromada nakonec začala s velkým zpožděním z důvodu probíhajících tréninků několika družstev. Poté její členové souhlasili s odstoupením stávajícího výboru. Novým předsedou se stal Martin Fischera a výbor bude nově působit jako sedmičlenný. Pestrou škálu kulturních akcí připravuje pro obyvatele a návštěvníky města nově vzniklé Veselské kulturní centrum. Některé z nich se uskuteční ve foaje Kina Morava, které se stalo další kulturní scénou ve městě. Opravdu pestrý koktejl kultury přichystalo Veselské kulturní centrum. V dubnu ožijí prostory kulturního domu i nově vzniklá komornější scéna v přísálí Kina Morava. Pamatováno je také na milovníky divadla. V polovině měsíce to bude velice oceňované představení divadla Petra Behruče Lakomec. V jeho titulní roli se představí řadou tálí oceněný herec Norbert Lichý. Takže bychom rádi těm ostravským divadlům dávali více prostoru, kde doposud se většina těch souborů byla z té pražské provenience, ale ta ostravská scéna je velice bohatá a divadelní kritiku oceňovaná a rádi bychom ho i častěji přiváželi k nám do Veselí, aby měl místní divák možnost porovnat a měl možnost opravdu shlédnout to kvalitní divadelní umění v co nejširším kontextu. Foaje Kina Morava má svou pomyslnou premiéru za sebou. Tento prostor je ideální pro pořádání komornějších aktivit a lépe vyhovuje menším produkcím. Koncert Marty Tefrové, která jako jedna z takových nejzajímavějších interpretek latinskoamerické hudby současnosti se tady představí i s celou mezinárodní kapelou, takže to bude velice hudebně zajímavá akce. Veselské kulturní centrum nezanevřelo ani na původní úspěšné programy. V dubnu například proběhne tradiční ekojarmark. V Podvolotech jsme obnovili šláčkovou zábavu s cimbalovou muzikou Radošov a se souborem Radošov. Bude to probíhat stejným stylem jako dříve, to znamená, že večer bude samozřejmě ta šláčková zábava, bude se tančit, zpívat, bude tam občerstvení jednak na stolech, to znamená nějaké klobásky, sýry, bude tam samozřejmě nějaké víno. No a před tou zábavou večerní bude ještě probíhat taková malá škola pletení kurbáčů, kterou má pro nás Mira Pátek z Znorov, a jeho babička Alžběta Pátková bude ještě ukazovat malování kraslic. Na příznivce kultury také čeká od dubna novinka v podobě rozšířeného prodejního systému. Kromě klasického předprodeje v kanceláři kulturního domu přibude nákup přes internet a přes SMS. Úplnou novinkou je pak nové logo a nový vzhled plakátu, které se navíc dočkaly i barevného odlišení pro jednotlivé umělecké žánry. Jinou značku tak budou mít hudební pořady, stejně jako třeba divadlo, film nebo výtvarné akce. Malou oslavou Dne učitelů byl čtvrteční koncert základní umělecké školy. Toto tradiční vystoupení je Veselany vždy hojně navštěvováno. Opravdu kvalitní a vysoká úroveň Veselské základní umělecké školy je zárukou toho, že děti, které ji navštěvují, si za dobu výuky odnesou potřebné umělecké dovednosti ve všech oborech, které se zde učí. Hudební obor zde učí velmi erudovaní pedagogové, kteří své nesporné kvality předvedli právě na koncertu učitelů. Jednotlivá čísla hrajou učitelé naší školy, kteří tady učí, ale v orchestru, našem komorním orchestru, máme doplněn i žáky, i bývalými žáky a panem doktorem Lukešem, letos teda absentuje pan doktor Jilí Minařík, ale příští zase přislíbil, že bude. Prostě lidi, kteří rádi a dobře hrají na své nástroje, mají možnost si s náma zahrát. Při základní umělecké škole funguje také pěvecký sbor učitelů a přátel sborového zpěvu a umění. Tento ansámbl nemohl poslední březnový čtvrtek v sále školy pochopitelně chybět. Na dnešní koncert učitelů jsme si připravili jednu lidovku, protože jsme slyšeli, že XT zpívá málo lidovek, tak jsme teda jednu zařadili. Potom jsme si připravili takovou smutnou, krásnou, snovou písničku Icho de la Luna. A na závěr jsme si připravili takové vášnivé tango, aby bylo vidět, že ještě v nás nějaká síla je.
Základní škola Hutník pořádala minulý čtvrtek okresní kolo biologické olympiády. Právě přírodovědná sekce této školy je totiž na vysoké úrovni. Štafetu v pořadí biologické olympiády převzala základní škola Hutník po Kyjovu asi před 3 lety. V historii soutěže se veselské děti rozhodně neztratily. Běžně vítězí i nad studenty víceletých gymnázií. Biologickou olympiádu, která právě dneska u nás probíhá, pořádáme pravidelně v posledních letech. Je to pro všechny žáky z okresu Hodonín. Dále mají možnost postoupit do krajských kol. Bylo evidentní, že účastníci biologické olympiády mají velmi kladný vztah k přírodě a biologii vůbec. Jsem žákem 9. třídy a biologii je mě baví, protože chci jít na střední školu do Bzence Přívoze na lesnickou školu na obor ekolog a tam vlastně mě to baví ještě, protože rodiče mám myslivce, tak vlastně rád chodím do přírody, rád chodím ven a vlastně táhne mě to jak kdyby do přírody, že hledat nové druhy. Chodím do 8. třídy, baví mě biologie, protože se tam dá spousta věcí poznat o přírodě. Jsem tady na olympiádě, protože jsem vyhrál školní kolo. A asi mě nejvíc zaskočily otázky v té teoretické části křižovka. Otázky jsou koncipovány více složitě, protože se předpokládá, že soutěž je pro děti, které biologie velmi zajímá a jsou v tomto přírodovědném vědním oboru obzvlášť nadané. Okresní kolo je pravidelně složeno ze 3 disciplín. Jednak je to poznávací část, kdy žáci mají poznat 20 rostlin a 20 živočichů. Potom je to teoretická část, která je dána z ministerstva a potom je to praktický úkol, kdy mají vytvořit preparát a popsat preparát a vyplnit další úkoly, které jsou na laboratorním předpisu. Výsledky biologické olympiády posloužily také ke srovnání teoretických a praktických znalostí dětí. Zkrátka je zde více vidět, jak se biologie na jednotlivých školách učí. Letošní okresní kolo vyhrála Kateřina Smíšková ze základní školy v Norovi. Druhý byl Zdeněk Harca z Milotic a třetí místo patřilo Michále Noskové z Klvaňova gymnázia Kyjov. Veselí nad Moravou má opravdu šikovné seniory. Svědčí o tom řada aktivit občanů ve zralém věku a fungující klub důchodců. Díky tomu nejsou starší lidé tak osamělí. Veselské důchodkyně se pravidelně každý den schází v klubu důchodců na domě s pečovatelskou službou. Vyrábí obvazy, které putují na misie, nebo se důchodkyně pustili také do šití panenek Kivánis. Aktivní členky myslí také na kulturně společenské vyžití a pravidelně pořádají různé besedy. Navštěvujem muzeum, příští týden budeme vítat jaro a topit zimu a mníváme besedy o knihách s knihovnou, velice, velice pestrou. Naposledy přišel za čipernými seniorkami výživový specialista s přednáškou o zdravé výživě. Poutavě zdejší členky seznámil, co je vhodné a zdravé pro starší organismus. Dnešní strava se velice liší od té stravy, kterou jídávali naše babičky a naše dědečkové. Právě tady mám tu generaci, která ještě není úplně ovlivněná tím dnešním světem a stále nejsou úplně rozhodlí pro to změnit svůj životní styl a svoje stravovací návyky, přizpůsobit je jakoby tím tomu dnešnímu světu. A často ani mladí lidé nejsou schopni přizpůsobit tomu, co se vlastně dneska děje. Výživový poradce si besedu s důchodkyněmi pochvaloval. Hodnotil je jako pozorné posluchačky se zájmem o tuto problematiku. Zámek v Uherském Ostrohu se stal dějištěm pořadu s názvem Velikonoční vajíček. Uspořádali ho Dům dětí a mládeže Pastelka ve spolupráci s městským úřadem. Pracovnice Domů dětí a mládeže navázaly na úspěšný pořad z loňského roku. Ten se setkal s velkým ohlasem a byl ve znamení vysoké návštěvnosti. Probíhal tady program na pódiu, kdy se střídali jednotlivá vystoupení, pak dále recitace a soutěže. A dále tady byly různá řemesla, kteří tady měli různí obchodníci a řemesla, které se vztahují k Velikonocům. Dům dětí a mládeže připravuje další zajímavé akce, které jistě potěší děti i jejich rodiče. Máme v blízké době 28. dubna v sobotu soutěž Ostrožská pastelka v aerobiku skupin, která je zařazená do postupové soutěže Aerobic Tour.
Dále máme Světlo Orientu, které proběhne jednak krajské kolo v Ostrohu a také národní kolo, potom začátkem června. A dále máme teďka nově velkou soutěž Ostroh hledá talent. Bližší informace naleznou případní zájemci na webových stránkách Domu dětí a mládeže Pastelka Uherský Ostroh. Tím dnešní zprávy z Veselí nad Moravou končí. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou i u dalších pořadů Televize Slovácko.